Dámy a pánové, já jsem Dominátor, vítám vás u dalšího videa a dneska se vám řeknu můj názor na film Spider-Man No Way Home. Na filmu jsem byl před nějakýma dvěma dny a ještě na začátek bych chtěl říct, že tady to bude spoilerový názor, takže pokud jste film neviděli, tak doporučuji tohleto video vypnout. No a nebudeme to nějak protahovat a můžeme se na to vrhnout. Takže na začátek takové zodpovězení takové otázky, jestli se vyplatí jít na Spider-Mana No Way Home do kina, teda pokud máte tu možnost, ano, vyplatí. Za mě je Spider-Man No Way Home nejlepší MCU Spider-manský film a vlastně celkový Spider-manský film, jelikož líbí se mi, že ty akce je tu akorát, je tu dost prostoru na to, aby ty postavy měly mezi sebou nějaký ten vztah, aby se rozvíjel ten jejich vztah. Je tu i dost času pracovat s těmi záporáky a celkově ten film na mě působí parádně a jedna věc, která mě tak nějak mrzí za fanoušky Daredevila, jelikož já jsem ani film, ani seriál neviděl a na seriál mám v plánu se podívat, na film ne, protože podle hodnocení a co jsem tak nějak slyšel, je to pěkná blbost, takže na to koukat nebudu. A na seriál mám už je v plánu se podívat, tak mě mrzí, že Daredevil se tu objevil vlastně tak minutu z toho celého filmu. Měl tam cool scénu, jak chytil tu cihlu, to se mi líbilo. Tady ta scéna je jedna třeba z těch scén, která mi prostě utkvěla v hlavě. A to Daredevila, ne že bych ho neměl hrát, ale já o té postavě nic nevím. Vím o tom, že je slepý a že je to právník, to je tak nějak všechno. Líbí se mi tu i ten vztah mezi Peterem a doktorem Strangem, který je celou dobu tak nějak jako napnutý. Jo, že nejdřív mu řekne Peter, mu řekne pane, Strange mu řekne říkej mi Stevene, pak mu Peter řekne Stevene, on mu řekne říkej mi pane, protože víme proč, protože Peter to celý pokazil, že ho to kouzlo. Plus ten jejich souboj, který byl taky super, jde vědět, že Strange tam nejde do toho na 110%, protože kdyby jo, tak by Peter asi nevyhrál. Ale líbilo se mi, jako přemohl díky té matice, to bylo dost cool. A pak i ten vtípek, jak řekne na konci, že vysel 12 hodin nad Grand Canyonem, to bylo taky dobrý. Líbí se mi tu i vztah mezi MJ, Nedem a Peterem, jsou vlastně jako tým. Co mě trošku mrzí, že ti ostatní Peterovi spolužáci tady neměl prakticky žádný prostor. Becky se jmenuje, tuším, jak s ní ve Far From Home chodil, tak ta tam měla snad jednu scénku, jak vlastně, že jo, v té televizi, nebo jak tam, že jo, byla jako reportérka. A čekal jsem Flash Thompson, co řekne na to, že Peter je Spider-Man, protože jak tak Peter šikanoval a Spider-Mana zároveň zbožňoval. Takže jsem čekal, jestli byl nějaká jako reakce v tom filmu ukázaná, ale nebyla, prostě nám to hodili jako hotovou věc. Mrzel mě to, ale tak je to zanedbatelný mínus, jo, není to film, ten film není o tomhle. Pak se mi tady samozřejmě líbil i jednotlivý záporáci, začnu od těch méně zajímavých až po ty. A mezi těmi nejméně zajímavými jsou pro mě Sandman a Lizard. U Lizarda jsme ani neviděli, jak ho vlastně chytili, protože to bylo někde mimo, to udělal Doctor Strange. U Sandmana bylo super, jak vlastně poznal Spider-Mana. Myslel si, že je to Peter z toho jeho světa, ale pak zjistil, že není, že je to Peter vlastně z našeho světa. Takže jak mu vlastně pomohl, jak se vlastně že ve třetím Spider-Manovi od Samaraimiho udobřili, tak mu pomohl porazit Elektra. Bylo parádní. Elektro celkově tady na mě působil hustě. A to je asi tak nějak všechno, co bych řekl tady k těm třem. Pak tu máme Doktora Octopuse, tam se mi líbil ten fight mezi Peterem, budu říkat Tomem, protože kdybych říkal Peter nebo Spider-Man, tak by to hodně vás mohlo mást. Jestli myslím Andrewa, Tobio nebo Toma, tak budu říkat křestní jména těch herců. Mezi Tomem a právě Doktorem Octopusem, ten fight na tom mostě byl superovej. Pak taky, jak mu Octopus veme vlastně kus toho brnění, ta nanotechnologie přeleze na ty jeho chapadla a Peter ho pak může ovládat. To bylo zajímavé a ani mě nenapadlo, že by se to mohlo nějak jako takhle stát, že by ho mohl díky tomu ovládat, ale bylo cool, že mohl a vlastně díky tomu pomohl, vlastně zachránil i tu typku. Pak Green Goblin, líbil se mi, že, teď jsem mohl myslit, zkoumal jméno toho herce, Willem Dafoe, tady předvádí neuvěřitelný výkon. Já jsem to sice věděl s dubbingem, ale třeba ta scéna, kdy tam je Peter, MJ, teta May tam leží někde na zemi, že jo, jaký se rezol tím kluzákem. A jak se tváří ten jeho obličej, tak
to je prostě úžasný a fakt máte z něho pocit, že je to prostě psychopat. Takže Green Goblin, perfektní. Upřímně nečekal jsem, že zradí zrovna on, čekal jsem, že to bude Elektro, už podle toho, jak mu dal nahoru takovou tu věc, která z něho vytáhne tu energii, tu elektřinu, tak už šlo vidět na tom jeho obličeji a jak se tváří, že úplně to asi nechce, že se mu líbí mít takhle tu moc, takže jsem myslel, že zradí on. A tady tím se dostáváme k úžasné scéně. Třeba top 10 scén z tohle filmu tam by určitě byla. A to, jak Peter, jak jsou u Happyho v tom bytě, jsou tam všichni západáci kromě Lizarda, jak Peter má jenom takovýto své šimry. Teď tam jde po tom bytě, teď ta kamera je namířená přímo na něj. On tam jde po tom bytě a najednou se prostě neví, prohlíží si všechny ty západáky a neví, kdo z nich prostě, jestli něco, kdo z nich co udělá. Nakonec teda to byl Green Goblin, od kterého já jsem to třeba v tu chvilku nečekal, čekal jsem, že to bude od Elektra. Jedna věc, která mi přišla taková nesmyslná, proč Sandman s ním bojoval pak na konci, když vlastně jediný co chtěl, tak prostě vrátit se domů za dcerou. Naštěstí stihli vyléčit aspoň doktora Octopusa, který pak v tom finálním fightu jim pomohl. Což bylo parádní, pak jsem samozřejmě objevil Doctor Strange a jinak omlouvám se, že dílově skáču ze začátku filmu do prostřed, pak najednou někam do čtvrtiny, pak do tři čtvrtě, pak zase na začátek. Já doufám, že mi rozumíte, doufám, že ti, co ten film viděli, takže vědí, o čem mluvím a že se v tom nějak jako nestrácí, jo. Další věc, co bych tady chtěl probrat, je smrt Tety May. Takhle, myslím si, že každý z nás čekal, že umře jeden z tady těch čtyř lidí. Ned, MJ, May, anebo Happy. Já jsem upřímně typoval Happyho, ač jsem nechtěl, aby umřel. A nakonec to byla May, samozřejmě taky jsem nechtěl, aby umřela, ale bylo jasný, že nějaká ta oběť prostě bude, protože bez toho by se to prostě neobešlo. Co mi přišlo taky nesmyslný, jak on jich vlastně srazil tím kluzákem, tak jsem čekal, že bude prostě na místě mrtvá, protože za prvý to odhodilo někam úplně 10 metrů do hajzlu. Za druhý jí to muselo probodnout a ona se tam pak úplně v klidu vstane a ještě něco Peterovi řekne, až pak si lehne a pak teprve skoná. A byla to smutná scéna, ale bylo jasný, že někdo prostě umře. No a každopádně teďka se asi dostaneme k jedni z nejlepších scén tohle filmu. A to je ta část, když jsme vlastně u Nedovo babičky, která tam dávala sice dobrý vtípky, ale nemuseli tam být některý, jo? Bylo jich tam třeba na tu krátkou stopáž, jich tam bylo moc, natož o co v té scéně šlo. Upřímně, větší husinu jsem měl, když se tam objevil Andrew, jo, jak pít vlastně Ned, tam vyčaroval ten portál a najednou tam Andrew přiběh a jak si sundal úplně tu masku rychle, najednou husina po celém těle. Protože já třeba nedokážu říct, kterýho Spidermana mám nejradši, všichni jsou pro mě tak nějak na stejno, každý má prostě něco do sebe, jo. Andrew má sice třeba horší filmy, ale zase charakterově je to pro mě třeba s Tomem na stejný úrovni a Toby je za nima, jo. Takže každý má prostě něco do sebe a Andrew Garfield nemůže za to, že se ty filmy prostě nepovedly, jo. On tam převádí dobrý herecký výkony, věc třeba Amazing Spider-Man 2, jak je na konci na tom hřbitově, jak tam potká toho svého tátu. Tak tam převádí úžasný výkon třeba herecký, mi přijde, jo, takže on to prostě nemůže, že ty filmy se nepovedly. Takže jak jsem říkal, Andrew Garfield prostě parádní, když tam přišel, a pak samozřejmě legenda, Tobey Maguire, když se tam objevil, jde vidět, že už je prostě starší, že ten věk se na něm už trošku podepsal, že už nevypadá jako ten náctiletý puberťák, že už prostě nějaký ty vrásky tam jsou, ale tak u jeho věku je to už pochopitelný, že jo, když mu je přes asi 46, jsem dneska koukal, kolik mu je. Když tak jsem ten věk napíšu. Co to mi skončila husina od Andrewa a hned se objevila husina od Tobyho. Takže to byla perfektní scéna. Mín těch vtípků od té babičky, i když ta scéna, jestli by nemohl Andrew vymíst tu pavučinu, ta byla dobrá, no. To jsem se zasmál. Za mě prostě perfektní scénka a v tom filmu přijde, že Andrew je tam pro mě víc takový sympatický než Toby, že Toby byl takový, čekal jsem, že když už, tak budou mít prostor oba dva stejný, ale přijde mi, že Andrew vydal trošku víc toho prostoru. Možná proto, aby ukázali, že on za to nemůže, že ty filmy se prostě nepovedly, tak ho chtěli jakoby trošku povzníst. Což se rozhodně si myslím, že povedlo. A další scéna, která byla parádní, je když vlastně jsou na té soše svobody a padá z ní ten štít a
teď MJ začne padat dolů, že jo, jak Ned si ji pokusí chytit, jenže nestihne to, tak se tam zavěsí za tu tyč a MJ padá dolů a Tom za ní skočí. Já jsem prostě doufal, já jsem si to říkal v hlavě, ať ho prostě jeden z těch záporáků smete, ať ho veme prostě sebou k zemi, nebo ať ji prostě nechytí on, což se naštěstí stalo, což bylo úplně parádní. A když už jsem viděl toho Green Goblina jako prostě čapl a bere ho sebou, tak jsem věděl, co přijde. Najednou se na scéně objevil Andrew a skočil pro ní a chytil ji a teď, když o tom mluvím, mám skoro husinu. Já jsem na YouTube viděl nějaký spoilery už předtím a tady to byl jeden z nich, takže jsem se ho zase našel. Teď tu scénku jsem si pustil včera, v neděli, já jsem na tom byl v sobotu. Včera jsem si ji pouštěl třeba 5x za sebou a pokaždý jsem o ní měl prostě úplně super pocit a husinu. Parádní scéna mohla být trošku další, jako to bylo u Gwen, ale bylo to prostě Andrewovo takový vykoupení a teď, když o té scéně mluvím, tak se furt musím usmívat, protože ta scéna je prostě úžasná. No jak tak na to koukám, co jsem tady jako vypsal ještě v sobotu, co bych chtěl tak nějak probrat, tak jsem řekl tak nějak všechno. Final Fight byl úžasný. Jo, jak byli ještě v té laboratoři, jak tam vyvíjeli toto, ty protilátky pro ty záporáky, tak to bylo perfektní, tam ta komunikace, jak tam Ned řekne Petre, teď se otočí všichni, že jo, teď my všichni jsme Petrové, jo, tak řekne Parkere, což taky nevíde, že jo. Takže to bylo zase tak jako vtipná scéna, těch vtípků je tady prostě na mě akorát na někoho třeba moc, protože ano, těch vtípků mi přijde, že tady fakt hodně, ale mě to vůbec nevadilo, mě tam prostě sedělo. Sedělo mi to do toho, takže perfektní. A abych řekl pravdu, tak tady ten film je za mě asi druhý nejlepší z MCU. Já nerad tady to říkám, protože dokud jsem to neviděl víckrát, protože já vždycky, když přijdu z nějaký Marvelovky nebo filmu z kina, tak si říkám, wow, to bylo úžasný. Ale pak, když se na to podívám znova doma, tak si řeknu, ono to zase tak úžasný nebylo. Zatím jsem teda viděl u Black Widow, když jsem vyšel z kina, řekl jsem si super. Viděl jsem jí, ano, Black Widow, přišla mi to jako super, sice OK, Scarlett Johansson tam byla trošku jako Terminátorka, ale v pohodě, mně se ten film fakt jako líbil. Viděl jsem ho pak doma a řekl jsem si, tyjo, ono je to stejně super. To samý u Shang-Chi a to samý u druhého Venoma. Jo, ano, i druhý Venom se mi líbil a víc než jednička, a že jednička se mi líbila dost, takže dvojka. Ač je krátka, tak se mi dost líbila. Doufám, že u Eternals a u Spidermana, až je uvidím doma, tak si taky řeknu paráda. Pak tu máme tu ještě podtitulkový scény, jedna s Venomem, která mě zklamala, jak prostě najednou zmizel, jo, Eddie s Venomem. A přišla mi blbost, jak tam prostě nechal kus toho symbiota, co byla blbost, že mu prostě jen tak odpadne v uvozovkách kus sebe, to bylo taký divný, ale OK, je to taková ochutnávka toho, co bychom asi mohli při budoucnu čekat. A další byl trailer na Doctora Strange, který mi přišel takovej, jako já jsem strašně rád, že tam bude Wanda, Elizabeth Olsen, protože Wanda je moje druhá nejlepší postava v MCU, pro ní je Hawkeye, a Elizabeth Olsen je úžasná herečka a jsem strašně rád, že se tam objeví, ale ten trailer, možná je to spíš tím, že si z toho traileru toho moc nepamatuju, protože jsem přemýšlel hodně nad tím filmem v tu chvilku, takže jsem se asi na to úplně nesoustředil. Až ho uvidím znova, četl jsem teďka dneska někde, že do týdne nebo do pár dnů, že by mělo být pro veřejnost jako zveřejněný, takže se na něj pak určitě podívám znova a určitě se na něj natočíme i nějakou tu reakci. No a ještě jedna věc, která mě prostě štvala v tom celém filmu, jedna postava, J. Jonah James. Omlouvám se, že jsem to řekl blbě to jméno, ale prostě teď ho tady vidíte na obrazovce. Tady ten týpek, i kdyby Spider-Man zachránil celý svět v Endgame. Prostě byl jeden z těch, co zachránil celý svět a i přes toho nenávidí. On ať udělá cokoliv, tak tady ten parchant ho prostě nemá rád. Pak na konci vidíme, jak všichni na něj zapomenou. Kdo vlastně je Spider-Manem, jo, že Spider-Man je Peter. Všichni na něj zapomenou, ale on stejně Spider-Mana bude hejtit dál. To mě prostě na něm štve, že on ať udělá Spider-Man cokoliv, tak on ho prostě nemá rád. Tady to byla jiná taková věc, u který jsem si řekl, že už mě prostě štve, ale to mi prostě, ale jako zase to nebylo tak hrozný, aby mi to zkazilo zážitek z toho filmu. No a myslím si, že jsem vám řekl tak nějak všechno o tom filmu, co jsem říct chtěl. Prostě za mě je to druhá nejlepší Marvelovka, nejlepší film, co se týče Spider-Universa, když budu brát vlastně
Tobyho Spidermana, Andrewa Spidermana a Tomoho Spidermana, tak prostě tady ten No Way Home, top. Když bych to bral na ČSFD, tak bych mu dal těch 5 hvězdiček. Takže prostě parádní film, určitě doporučuji. Až budete mít možnost na ní do kina, 100% běžte, ten film si to zaslouží, fakt se to povedlo. Takže tohle byl můj názor na film, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte dislike. Budu rád, když dáte odběr a zvoneček, aby vám neuniklo žádný nový video, když moje video budete sdílet. A strašně moc budu rád, když půjdete dolů do komentářů a napíšete mně svůj vlastní názor na film, na No Way Home, strašně mě to zajímá. To zní hrozně ironicky, ale já to myslím fakt jako vážně, jo? Já si to, rád si to přečtu a odpovím nám na to, nebo můžete napsat i na Instagram, který vám dám do popisku videa, na můj Instagram o zajímavostech ze světa MCU, kam jsem sice dlouho teďka zajímavost nedal, ale zase mám v plánu to rozjet a dávat tam každý druhý den zajímavost. Takže tam mi klidně napište a můžeme se pokecat ne jen o No Way Home, ale i o jiných MCU filmech nebo postavách, hercích. To už bude záležet na vás. Takže tohle všechno teda pro tohle video, já se vám potěším do dalšího videa a zatím čau.